Dovolujeme si vám představit aktivní chlazení na střídače Solax X3 Hybrid G4. U střídače ve verzích do 10 kW se od výrobce počítá s pasivním chlazením. Střídač je chlazen volně stoupajícím vzduchem za zadní částí. U verzí 12 a 15 kW je osazen ventilátor uprostřed střídače. Naše chlazení lze instalovat i na tyto verze. Díky tomu můžeme chlazení spínat i při nižších teplotách střídače a sami si ho regulovat. V létě, případně při nevhodném umístění, se stává, že se střídač začne přehřívat. V případě přehřátí střídač omezí výrobu, aby došlo k jeho ochlazení. Životnost elektronických součástech v případě provozování při vysokých teplotách je zkrácena. Jako ideální varianta vychází zvýšit objem vzduchu, který střídač chladí. Toho dosáhneme instalací aktivního chlazení do spodní části střídače. Naše chlazení nám cirkuluje vzduch mnohem rychleji než pasivní chlazení. Střídač je provozován bez větších teplotních rozdílů a při nižších teplotách. Dle našeho názoru dochází k prodloužení životnosti střídače. Nyní si půjdeme chlazení na střídač Solax X3 Hybrid G4 představit. Konstrukce chlazení je vyrobena metodou 3D tisku. Nachází se zde tři ventilátory Sunon, každý o průtoku vzduchu 40 metrů krychlových za hodinu a hlučnosti 31 decibelů. O ovládání chlazení se stará nastavitelný termostat spolu s teplotním čidlem. Na termostatu lze nastavit, při jaké teplotě střídače chlazení zapne a vypne. Chlazení je napájené na 24 V DC s externím zdrojem. Výhodou tohoto napájení je snadná výměna zdroje v případě poruchy. Spotřeba zapnutého chlazení je zhruba 7 W, při standby módu zhruba 0,5 W. Chlazení dodáváme včetně kvalitního zdroje na 24 V s 2-metrovým přívodním kabelem. V případě potřeby je možné dokoupit prodloužení. Nyní si půjdeme chlazení zkusit namontovat. Nejprve si rozmotáme kabel s teplotním čidlem. Teplotní čidlo si vyvedeme na levém boku. Chlazení podsuneme pod střídač. Následně chlazení nasuneme na boční žebra. Ozve se cvaknutí. Šrouby na bočních stranách neutahujeme, slouží k demontáži. Následně instalujeme teplotní čidlo na horní žebrování střídače. Instalace je jednoduchá. V levé části žebrování čidlo nasadíme a přisuneme k sobě. Můžeme připojit napájení. Nyní nám termostat ukazuje teplotu čidla umístěného na žebrech střídače. Chlazeň má nastavenou teplotu zapnutí na 40 stupňů. Cirkuluje nám vzduch za střídačem a dochází k jeho ochlazování. Po dosažení nastavené teploty 35 stupňů se chlazeň opět vypne. Nyní teplota žeber střídače dosáhla 35 stupňů a chlazení se vypnulo. K zapnutí dojde opět při dosažení 40 stupňů. Obě teploty lze jednoduše upravit. Demontáž provedeme opačným způsobem. Chlazení vypneme, odpojíme napájení, odstraníme čidlo, utáhneme šrouby na bočních stranách. Nyní lze chlazení vysunout. V případě, že je pod střídačem málo místa, můžeme montáž provést druhým způsobem. Odšroubujeme oba úchyty, které nám drží čtyři šrouby. Nyní oba úchyty nasuneme na žebra a šrouby neutahujeme. Zbytek chlazení podsuneme
Opět spojíme čtyřmi šrouby z úchyty. V případě zájmu nás neváhejte kontaktovat.